David Gruber, kurz rychločtení, to už je klasika. Ale před chvílí mi řekl, že se dnes budu učit cukat. Cukat, Davide, co to znamená, že se budeme cukat? To, co jsme dělali jako software, takové to bliknutí pětice cifer anebo malých písmen, tak to samozřejmě člověk, který je na vrcholu, tak nemusí nutně všechno dělat zase úplně s počítačem, když chce a je počítačově gramotný, nechci dělat, ale může taky klasicky s kouskem tušího papíru v knížce, tak to si všechno ukážeme. A protože jsme úplně i na vrcholu roku, že vlastně 20. červen, tej delší dny, tak jsme tak trošku možná završujeme tuto sérii, protože po mně už další dva pondělky přijdou nějací moji žáci, kteří tímhletím prošli a budou povídat obecně, co dělají a jak toho využili. A co se naučili. Životě, no, a co se naučili u mě i u mnoha jiných. Takže abychom to shrnuli. Rychločtení a racionální čtení je soubor asi 30 schopností, dovedností a návyků. Z toho některé jsou takzvané očně technické. To znamená, že rozšiřujeme zrakové rozpětí, snažíme se jakoby za tu krátkou dobu vidět co největší počet znaků a pak se testujeme na stále delších a delších slovních spojeních. No a existuje už další nový program, takový opravdu čerstvý, ještě řekl bych mokrý, neoschlý, který bych rád ukázal tady přes počítač našim divákům. O čem je ten program? Je to vlastně už takové velmi praktické cvičení. Z nabídky si zvolíme nějaký text, který nás zajímá, který bude z našeho oboru nebo se chceme procvičovat. A tady si právě zvolíme počet fixací na řádek. Neškolený čtenář má 4 nebo více, po základním kurzu 3. A takový ještě z větší praxi 2 fixace. Šoupětem si můžeme nastavit rychlost, kterou nám to bude jakoby předkládat, kterou my musíme dodržet, musíme stihnout tempo toho programu, tak kolik bychom si dali nejdříve, jak čte neškolený. Ano, jak čte neškolený čtenář, řekněme 160 slov za minutu, zvolíme. Objeví se nám text a teď, jak mohou naši diváci vidět, se tam postupně vždycky první třetina, druhá třetina, třetí třetina řádku jakoby tak vysvěcuje, vytučňuje. A ty oči to musí stihnout. Tak to je to cukání, jo? To ještě není ještě to cukání, to přijde až potom. To je jenom, že člověk se tak učí udržet tempo. Tak to asi čte neškolený čtenář. Neškolený. Pokud přijde divák dostatečně blízko k televizi, že by byl půl metru jako je od počítače, tak to i rozezná. Ta písmena je to určeno samozřejmě pro počítač. No, tak to teď ukončíme ještě před koncem. Tady potom může odpovídat na určité obsahové otázky a vyhodnotí mu to, jak rychle četl. Ale zvolíme třeba nějaký jiný text. Pardon, musíme vysvítit. To si zvolí libovolný text, krátký. Ano. A teď si můžeme ukázat, jak takový už dobrý rychločtenář, jak mu ty oči rychle kmitají. Nastavíme zhruba 500 slov za minutu, můžeme to i po jednom měnit. Ano, musíme se soustředit, neměli bychom klepat skleničkami. Ano. Přitom samozřejmě. Já se omlouvám. A nic se neděje. A tak to běhají oči po textu čtenáři po základním kurzu. No. Takže kdo si takže dá oči blízko? To, co vidím, tak vlastně je pohyb mých očí. Ano, ano. Oči by měly vždycky jakoby učíst najednou to, co je vysvíceno. No a když si to takhle člověk zkouší, já nevím, 15-20 minut denně, no tak se vytrénuje jako u čehokoliv, u atletiky, u čehokoliv prostě a je to lepší a šetří čas a má všechny ty dobré důsledky. To bychom vlastně už měli po těch kurzech umět, Davide, ne? To čtení má. To bychom měli umět, kdyby těch dílů bylo asi 128. My tady bohužel musíme jenom jako Jára Cimrman nesměl ani naznačovat, tak my smíme aspoň naznačovat. My aspoň naznačujeme, tak a teď člověk, který má radši klasiku, to, co my jsme dělali s počítačem, tak si prostě otevře knížku o rychločtení a tady má taková speciální Davide, cvičení. Davide, prosím tě, nemohl bys mi podat brýle, víš, mě bolí záda. Se nemůžu ano, prosím. Ohnout. Ne, tady na stole jsou. Tady jo, tyhle ty. Já ti moc děkuji, abych na to viděla. Ano, dobře. A teď nevím, ukážu možná na tuhle tu kameru, jak to vypadá. Jsou tam takové skupiny znaků malých písmen, vždycky po čtyřech. Nemůžu to držet ve vzduchu, snad to kamera nějakým způsobem zabere. Vezmu si kartičku z tvrdšího papíru a takhle rychle cuknu, tak aby ta čtveřice byla odhalena na dobu maximálně 0,3 sekundy. A za tu dobu se to snažím správně rozluštit, uvidět. Pozor. Tak cukni.
takhle a zase zpátky. A co tam asi bylo? Je malé UOP. Hurá, strefil jsem se a jedu dál. Pozor. Tak to. A to za ten cuk to musím ano, přečíst. Za ten cuk. No a trvá to určitou dobu, schválně. Jistě jste Evo nikdy necukala. Pojďme to. Ano. Jo, tak. Jistě jste Evo nikdy necukala, tak zkus. Jo, to jde. Já si tady cukám teď pro sebe, já to nemůžu ukázat na kameru, ale jo, ale jako mě to jde. Podle pohybu ruky to jde. Začátečník většinou dělá tu chybičku drobnou, přechodnou jistě, kdy cukne tak, že má zápěstí tvrdé a cuká vlastně, že si pohybuje jenom ten sval v lokti a v rameni a tím pádem takhle zápěstí tuhé, tak to nestihne. Jde o to, aby to zápěstí bylo volné, tak jako když ruka drží housle, čili je to jakési. Tak když cukání umění. Zvládnu, tak jsem tak už jo, potenciální rychločtek. Tak máme technickou čtvrtinu práce za sebou. A pak jsou ty psychologické zbraně, vlastně to jádro, koncentrace. Zhrnuji, zapomeňme na takzvané vynakládání pevné vůle. Vynakládání pevné vůle je hrobem našich snah. Lidé to tak dělají masově. Když je přejde počáteční nadšení, tak se zatnou, zašprajcují, řeknou si musíš a to ten mus vnitřní a ty tři vykřičníky zatím v podstatě způsobují, že se jim to ještě více zoškliví, dochází takzvané prokrastinaci, všechno je najednou milejší než to učení a není to ono. Místo té vůle představivost, fantazie, cílevědomost, představuji si, proč to vlastně dělám, zkrátka taková ta landovská touha. Řekl bych, zhudebněný psychovzorec koncentrace je píseň Daniela Landy, touha. Takže tolik o té koncentraci. Další veliký pilíř je paměť, to znamená, neškolený čtenář otevře, komu padne na první řádek a začne zjišťovat, co tam je, co jiného. Školený čtenář naopak se podívá na titulek souvislosti, zamyslí se, co by tam asi mohlo být, udělá velice psychicky náročnou přípravu a udělá si takový předobraz toho textu, předvídá. A pak už mu tam jenom do toho připraveného zapadá to hlavní a sem tam něco nového, co napředvídat nemohl, je tedy pro něj, že se musí trošku zastavit. A je to všechno rychlejší. Prostě svět se mění z takového úžasně překvapivého neznámého na staré známé, známe své pappenheimské. Tak to je paměť a konečně to třetí, ten třetí velký pilíř odstraňování vnitřních zábran, takzvaná citlivá práce s vlastním oponujícím podvědomím. Člověk si nesmí říkat, musíš člověče číst rychle, musíš si hodně zapamatovat, to by skončil ještě hůř než na začátku kurzu, ale spíš jsou tady mé oči, je tady tento text a jeho obsah, celý vesmír je pryč, nevím, kde jsem, nevím, kdo jsem, nevnímám zvuky kolem, nic takového lidi a čtu, protože mě to úžasně zajímá. Pokud je text přirozeně zajímavý, není co řešit. Pokud je hnusný, nudný, dlouhý, nepříjemný, rozporuplný, tak pečlivě zvážím, jestli ho opravdu číst musím, jestli ten průšvih s čtení a průšvih s nečtení, jak jsou srovnatelné, jestli ten průšvih s nečtení je menší, tak prostě nečtu a volím ten menší průšvih. Školení čtenáři jsou velmi vybíraví, nezhltnou jen tak všechno. No a konečně, pokud je text opravdu hodně náročný a přečíst ho musím, je to nějaká učebnice anatomie a já musím být panem doktorem, jinak mám zničenou kariéru, zničený život, pak nastupuje ta představivost a fantazie, odstranění vnitřních zábran, představuji si všechno dobré a krásné, až to budu mít za sebou, až ta zkouška bude, až už jsem pan mudr a rozdávám vizitky mudr, jak Vlasta Burian, Christoforum, rozruch a top mi dá sílu a najednou nedojde k zázraku, ale k citelné úlevě. Ano, ač tu prostě lépe. A pro někoho, pro koho ta zkouška byla něčím nepřekonatelným, tak je pro mě nikoli lehkým peříčkem, je to pro mě taky těžké, ale zvládnutelné. Jak pro koho? Já se přiznám, že jsem to částečně pochopila, ale po každém tom dílu, když ho spolu probíráme v pondělí, tak se ještě dívám v pátek, protože my ten díl opakujeme. A teď jenom najít ten čas, abych si to v životě ještě více procvičila. Jsou Davide, programy, jsou knihy, děkuju. Jsou kurzy. Každý, kdo chce, tak se na to dostane. Určitě. Děkuji. Děkuji moc. Taky. Bylo mi nashledanou. Nashledanou.